Duch Radovana Krejčíře se nad Českem vznáší i více jak 10 let od jeho uvěznění v jeho Africké republice. Další kauza totiž jasně ukazuje, že jeho lidé rozhodně neusnuli na vavřínech, ale naopak, mají se čile k světu a jdou ve šlépějích svého uvězněného bose. Policisté z Národní protidrogové centrály totiž aktuálně vyšetřují případ, který je na místní poměry poměrně nezvyklý. Ve spolupráci s Interpolem policisté stíhají trojici mužů za to, že měli připravovat masivní dovoz kokainu do Česka. Největší zajímavostí je právě to, kdo skončil mezi obviněnými, kteří už jsou ve vazbě. Vedle vedoucího pracovníka obchodního řetězce Lidl jde i o muže, který byl pravou rukou uprchlého Radovana Krejčíře. Pojďme si v novém videu podrobně vysvětlit, o co v této nové kriminální kauze jde. Vítejte u nového videa na kanále Top Témata. Pokud naše videa sleduješ už delší dobu, ale ještě si nedal odběr, tak ho tam můžeš nyní hodit. Jedním rychlým kliknutím nám pomůžeš v lepším dosahu našich videí. Díky a pojďme na nové video. Jistě si mnozí pamatujete, jak policie před 2 lety řešila několik případů, kdy se v bednách z banány v několika supermarketech našel kokain. Na základě toho vzniklo poměrně dost vtipných montáží, které se bleskově šířily po sociálních sítích. Jako například kolumbijský týden již brzy ve vašem obchodě. Dodnes se neví, kdo za dovozem drogy tehdy stál. Nicméně, současné vyšetřování by mohlo mnohé napovědět. Dle informací, které proběhly českými médii, je totiž jedním z obviněných Petr Hrubý, který je dlouholetou pravou rukou uvězněného bose podsvětí Radovana Krejčíře. Z našich videí o Krejčířovi víte, že Hrubý byl častým návštěvníkem Krejčířovy sejšelské rezidence v době jeho nedobrovolného vězení na těchto tropických ostrovech v Indickém oceánu a dělal mu důležitou spojku s okolním světem a zajišťoval mu potřebné peněžní prostředky, které na ostrovy Krejčíř jinak obtížně dostával. V kontaktu byli oba muži i v jeho Africké republice, kde, jak víte také z naší série o Afričanu Krejčířovi, Káčko vybudoval metamfetaminové narkoimpérium. To je každopádně minulost a Petr Hrubý nyní čelí obvinění z organizování poměrně rozsáhlé drogové operace, jejímž cílem byl dovoz kokainu do Česka. Aby nebylo pikantností málo, tak velkou zajímavostí je profil i dalšího obviněného. Je jim totiž jeden z manažerů společnosti Lidl, Jiří Gabriel, který měl v obchodním řetězci na starosti dovoz ovoce a zeleniny do České republiky. Třetím obviněným je muž albánské národnosti, kterého policisté v souvislosti s obchodem s drogami v minulosti už prověřovali. Všichni tři muži jsou v současné době ve vyšetřovací vazbě. A všichni pochopitelně ústy svých advokátů vinu popírají a k případu se nechtějí blíže vyjadřovat. Nicméně, podle policie se jedná o organizovanou skupinu, působící ve více státech, a všichni tři muži se společně znají řadu let. Důkazem o trestné činnosti pak mají být například tajně pořízené nahrávky z jejich společných jednání. Policisté v obvinění tvrdí, že skupina měla k dovozu kokainu do Česka využít logistickou firmu, která dodává mimo jiné zboží právě do obchodů společnosti Lidl. Standardní modus operandi byl, že organizovaná skupina převážela kokain z Kolumbie, který byl schovaný v zásilce z banány. A zde se právě nabízí souvislost s předchozími případy z minulosti, což pochopitelně policie už prověřuje. Pojďme si je připomenout. Téměř 650 kg kokainu se našlo v srpnu 2023 v zásilce banánů v distribučním středisku obchodního řetězce společnosti Albert v Klecanech u Prahy. Policie uvedla, že cena zadržené drogy by na trhu mohla dosáhnout zhruba 2 miliard korun. V červnu 2022 objevili pracovníci supermarketu Kaufland v Jičíně a Rychnově nad Kněžnou v krabicích od banánů lisované kostky kokainu. Celkově se jednalo o zhruba 840 kg kokainu v hodnotě asi 2 miliard korun. V dubnu 2015 našli v zásilce v prodejně Lidl v pražské části Zbraslav zhruba 100 kg kokainu. Jeho hodnota se odhadovala asi na 1 miliardu korun. No a nyní se přidal opět Lidl. Takže to máme jednou Albert, jednou Kaufland a dvakrát Lidl. Ještě podotknu, že řetězce Lidl a Kaufland patří stejnému majiteli.
Když budeme vycházet z informací předních odborníků na drogovou problematiku a taky policistů z protidrogového, tak je zřejmé, že takto zadržené drogy jsou jen několik procent skutečných objemů, které se do České republiky každoročně pašují. Pokud se v pašeráckém řetězci něco nepovede, tak jen díky chybě lidského článku. Drogy se umístí třeba do špatné krabice, nebo při přesunu se pošlou tam, kam nemají, a pak je nemá, kdo vyzvednu, a tak dále. Je ale téměř jisté, že se jednalo o dobře namazaný stroj, který se možná právě až nyní zadrhnul. I když se tedy jedná v tomto případě o poměrně vysoce postavené kolečko celého pašeráckého soustrojí, i tak bude velmi rychle nahrazeno. Obchod s drogami se kvůli tomuto případu určitě nezadrhne, na to je příliš lukrativní a výnosný. Otázkou samozřejmě zůstává, do jaké míry ví o aktivitách svých lidí samotný Krejčíř. Zda se jedná o jejich iniciativu, nebo zda Káčko dává šifrované instrukce a řídí svoji organizaci i nadále z vězení. Nebylo by to nic neobvyklého, uvěznění bosové Cosa Nostry takto fungovaly naprosto běžně. Namátkou třeba Vito Genovese nebo John Gotti, kteří, i když dostali doživotní tresty, nadále zůstávali bosy rodin a veškeré aktivity řídili z vězení. Na další pokračování příběhu Cosa Nostry se ostatně můžete těšit už v dalším videu, které bude věnováno éře prohibice v USA, která znamenala raketový růst moci této vyhlasné a nebezpečné organizace. A když už jsme díky tomuto videu mluvili o Kolumbii a obchodu s kokainem, tak v některém z blízkých videí si přiblížíme tamní organizovaný zločin v podobě mocných kartelů. A zdaleka nezůstaneme jen u Pabla Escobara, který pochopitelně zůstává tím nejviditelnějším zástupcem tamního zločinu, nikoliv však jediným. Obchod s kokainem byl obrovský před Escobarem a je obrovský i po něm. Každopádně se máte na co těšit, proto zůstaňte nalazeni na kanále Top Témata, další skvělý obsah je na cestě. A vy, přátelé, co jste ještě nedali odběr, tak ho tam můžete nyní dát, aby vám už neuniklo žádné další video, u kterého se na vás budu těšit. Mějte se dobře a ahoj.